Ahoj, vítáme vás u prvního dílu pořadu Fyziotrénink. Já jsem Honza, Dires Physio. Já jsem Martin z Dires Physio. Připravili jsme si pro vás 6 témat, ve kterých budeme řešit. Martine? Fyzio témata, budeme se hodně zabývat stabilitou, budeme se zabývat dechem, budeme se zabývat funkcí nohy, ruky, budeme taky se zabývat tím, jak se vrátit po zranění a taky všichni nosíme nějaké věci na sobě. Používáme nějaké pomůcky. Jo, chrániče, helmy, tak se budeme zabývat, jestli třeba nám nebrání tomu volnému pohybu. Takže první díl bude o dynamické stabilizaci. Honzo, co je dynamická stabilizace? Jaký máme možnosti v těle? Celkově máme 2 možnosti, jak najít v těle stabilitu. Ta první je dynamická, druhá je statická. Co se týče dynamické stabilizace, tak tam se bavíme o nějaké souhře svalů, která nás může chránit a zároveň nám zmenšuje opotřebení našeho těla. Tak jako, aby to bylo lidsky řečený, takže ukaž třeba opři se. Tak. Ahoj, hezky do vazu toho. Takhle se opírá hodně lidí do vazu. Takže to je jedna z paradoxních způsobů, jak se stabilizovat a ty vazy tam hodně trpí. A ještě je to jako možný udělat to takhle, když se nehejbe. Ale jakmile to uděláte v úderu nebo v pohybu, tak je to smrtelný pro ty vazy. A teď ten fotbalista to dělá každý den na tréninku a ty vazy prostě jim trvá řády týdnů, než se dokážou zregenerovat. Když to svaly se krásně adaptujou a on pak uklouzne úplně banální nějaký maličký uklouznutí a ten vaz se mu přetrhne, protože se mu furt zmenšoval tím, že stabilizoval do vazu. A ochránit se to dá tím, že trénujete dynamickou stabilizaci. Tak jo, Martine, pojď si lehnout na záda. Martin teďka ukáže, jak to funguje ve dynamické stabilizaci, ale taky ukáže ten špatný způsob. Vy všichni určitě máte trošku prostoru doma, můžete si to vyzkoušet, takže Martine. Tak a Martin se bude teďka převalovat z jedné strany na druhou a můžete vidět, že Martin je vlastně v pohybu, je v nějaké dynamice, ale zároveň hezky statický. To znamená, že při tom převalování mu nepředbíhá pánev ani ramena. Je to hezky všechno spojený. A Martin je krásně stabilní. Tak a Martine, ukaž to teďka, jak to je tím horším způsobem. Tak, vidíte, že pánev je odpojená od hrudníku. A to je ten způsob, který úplně nechceme. A případně, že by to takhle Martin dělal v nějaký zátěži, tak se může stát, že si dojde k nějakému zranění. V podstatě tam ta páteř se kroutí a všichni znáte, když se kroutí hadr, tak z něho ždíme vodu. A ta páteř má plotínky, ty jsou naplněné vodou a my je pěkně vyždímeme. Takže všechny ty torzní věci, kdy nemáme dohromady hrudník, pánev, tak nám vyždímají ty plotínky. A to je jasný, že nechceme. To nechceme. OK. Honza nám ukáže taky nějaký testík. To si můžete vyzkoušet taky doma, je to úplně jednoduchý, stačí, když se postavíte na jednu nohu. Tak. A můžete se postavit jinak. A to je ta. Jo, tak, tady se zbortil a vlastně se zastabilizoval tím, že mu žebra se zapíchly do prostoru břicha. Zároveň mi vyjela kyčle do strany. A zároveň vyjede kyčle do strany. Dá se říct, že poznáte, že vám to funguje dobře, že ani trošku při zvednutí té nohy, která nestojí, tak pánev neodjede. A protože o pohybu se nemá až tak moc mluvit, tak si pojďme fakt zacvičit a ukážeme si nějaké speciální cvičení na dynamickou stabilizaci. Vlastně se to hodně říká jako core. A to už bude větší makačka. Tak, Honza se nám tady vyslíkl, aby ukázal to, jak funguje střed těla. A my potřebujeme dostat pozici, kdy jeho hrudník je vysoký, může dýchat a jeho břicho ho nese. Tak, v tu chvíli se začne trošku klepat. To je vegetativní reakce, když ho takhle zintenzivníme, tak trénujeme teďkon jeho core. Výborně, Honzo, ještě můžeš být delší. Tahle pozice je velmi těžká, protože sezení není úplně to, co to tělo zná. My se tady snažíme ukázat, že můžete trénovat břicho a nějak rozumně, bez toho, abyste dělali sedy lehy. Honza teďkon určitě cítí hodně aktivní břišní svaly, cítí prohřátí v oblasti hrudníku, rozdýchá ho to a dostává se tady do třesu. Ten třes nesmí být moc jako nekultivovaný, může ho ovlivňovat tím, že si v podstatě to zjemňuje, líp dýchá. Takže ten třes se dá ovlivnit. Tak, stačí.
Pokud by byl mimo svý možnosti, tak by se to přesalo hodně, anebo by naopak se někde jako zbortil. Ukaž, Honzo, jak by si se zbortil, kdyby to bylo špatně. Klasicky se tady zapíchneš v žebrech. Tak a takhle se cvičí většina sedů lehů, kdy vlastně se vám zapíchnou žebra a koukněte, jak vypadne ten spodek břicha. Jo, téměř 99% lidí sedlech udělá takhle. Zároveň se to zlomí tady na hlavě. A teď ukaž ještě jednou ten dobrý způsob, kdy tady vznikne válec, tak, ten se nehýbe a nahoře to dýchá. Tak, ano, teď se chytl a dýchá nahoře a víte, na břiše se vůbec nic neděje. A on je mnohem stabilnější. Jo, já se do něj jako můžu opřít, mohu mít tady míčinku. Výborně, stačí. S Honzou jsme se přesunuli tady na TRX, stojí, takže to je víc reálný. Veškeré cvičení, co je ve stoje, je účinnější. Má opřený předloktí, takže ta hlavní akce bude pro paži, bude trénovat paži do hrudníku. Tak, Honzo, skloň mi hlavu a hodně pust zadek. To je hodně důležitý na ten začátek, protože většina z vás, kdo už jsou trošku poučení, budou chtít mít podsazenou pánev. Jo. Když podsadíte pánev, zlikvidujete tady křivku. Ta musí být až sem lehonce prohnutá. To je hrozně důležité, aby tam zůstalo to prohnutí. Tady se můžeš vyplnit v těch zádech. Tak, úplně volná šíje, zvedneme trochu ruce, necháme ruce přímo dopředu. A teď s tou volnou šíjí rosteš na obou koncích. Na obou koncích Honza roste. Jak dole, tak nahoře. Pojď, ještě tady můžeš růst pěkně. Tak, ty ruce volný. Tak. A slyšíte určitě, jak Honza zase se rozdýchal. Tak, dáme mu tady kontrolu na tom břiše, aby nám moc nelítalo břicho. Ještě můžeš zvednout to. Tak a pojď zase pěkně dýchat nahoře s tím stabilním břichem. Ano. Makáme. Tak, tohle cvičení byste si dali, pokud budete dělat bench, nebo pokud budete dělat cokoliv, já nevím, přes ruce, kliky, budete chtít dělat bojový sport, tak pokud si tohleto cvičení dáte před tím bojovým sportem, tak budete mít téměř jistotu, že v rámci toho bojového sportu si nebudete opotřebovávat struktury. Vazy, klouby, budou vám pracovat svaly synergicky, vidíte, že tam pracuje hodně svalů. Jo, je to energeticky náročnější než statická stabilizace. Honzo, ukaž ten špatný způsob teďko. Tak, zakulatí se. Nejčastější způsob, jak zastabilizovat hrudník, je se tam zavřít. Tady se zavře, vypadne břicho. Tak, a ty zastabilizují tím druhým způsobem, kdy se hodně přitáhne ten hrudník ke krku, se vyprsí a udělá tady hodně velký prohnutí. Zároveň se mu trošku tady buď zakloní hlava, anebo udělá, kdyby chtěl jako si nechat tu šíji volnou, tak se mu tady hrozně napne krk. A to nebude pro něj příjemný. Stačí. Tak, přesunuli jsme se s Martinem k žebřinám. Já musím na Martina prásknout, že Martin cvičí dynamickou stabilizaci už 20 let a my můžeme se teďka ukázat, jak to vypadá, pokud to cvičení nebo ten trénink dostanete na vyšší level. Takže Martin bude teďka simulovat klik. Martine, pojď pomalu do kliku a pokud se zaměříme na jeho lopatky a horní část hrudníku, tak můžeme vidět, že lopatky jsou hezky stabilní. Tak, Martin zopakuje ještě několikrát. Tak, a pokud máme vybudovaný dobrou dynamickou stabilizaci, naše lopatky během tohohle pohybu zůstanou hezky stabilní a ani se nehnou. S Martinem zůstaneme ještě chvíli u žebřin a Martin nám ukáže, jak se dá pracovat ve zhybu. Je to spíše takový nácvik na zhyb, kdy Martin bude pomalinku stahovat ruce nebo napojovat ruce do hrudníku. Jak vidíme, Martinovy lokty se nekrčí. Pojď ještě jednou, Martine. Je to dobrý cvik, když se chcete naučit zhyb, začít tímhletím. A Martin to může přenést i do zhybu. Takže Martine, pojď až nahoru. Pojď pomalu. Stačí. Honzo, tak jaký bylo cvičení? Řekneš nám nějaký prožitky? U toho prvního cviku, na ten set záklonu, tam jsem cítil nejvíc velký pálení na břiše, hodně velký rozdýchání a to jste mohli vidět, i trošku klepání.
U toho druhého cviku na TRX-ku, tak tam jsem cítil vlastně hodně propojení do nohou, což je na tom zajímavý a to vlastně jsme šli na začátku, že dynamická stabilizace je o vzájemné komunikaci těch svalů. To znamená, i když jsme ovlivňovali hodně horní část těla, tak jsme zároveň zapojovali i tu spodní. Zároveň jsme schválně v tom druhém cvičení byli jemnější, trpělivější, protože tyhle kvality se musí trénovat přesně a jemně. Jo, jako vyplatí se tam být, netlačit na pilu, nechat to prostě fungovat, to tělo. A zároveň, pokud chce někdo makat, tak to dává prostor pro makání v některých pozicích a asi nejdůležitější je říci, k čemu to vlastně je takovýhle cvičení. Znova si to zopakovat. My jsme to tak trošku říkali, ale pojďme si to zopakovat. K čemu to hlavně je? Tak dostávat se do dynamické stabilizace má nás vlastně ochránit. To znamená, my to můžeme použít před nějakým fyzickým výkonem, ať už jdeme na kolo, jdeme do fitka nebo cokoliv jiného. Jestli můžeme zacvičit před tím výkonem a tím vlastně zlepšíme potom samotný ten výkon a zároveň se ochráníme před nějakým zraněním. OK. Funguje to prostě tak. Zacvičím si 10 minut, mám to jako stabilizační cvičení, pak jdu do zátěže. V té zátěži mám docela jistotu, že tam nebudu dělat blbosti, budu se mi nabízet dobré věci. A potom po té zátěži si to dám znova a pomůžu těm chrupavkám a ty páteři k dekompresi a tím urychlím regeneraci. Asi takhle. Důležitý je, že vždycky musí být něco zavřený kinematický řetězec, takže musíme mít buď zavřený ruce, takže opřený ruce, aktivně opřený, musíme mít opřený třeba nohy, hlavu a tím jsme vyčerpali možnosti. Tělo může být opřený ještě. Diváky by možná zajímalo, jakou pozici vlastně cvičit, protože jsme si ukázali 2, možná 3, 4 pozice. Nicméně ta pozice není až tak důležitá, důležitý je ten prožitek. My vlastně hledáme ten samotný stav toho těla, což vlastně dynamická stabilizace je. Pokud byste chtěli procvičit kompletní spektrum pozic a všechny možné nápovědy, tak máme tréninkový program for core. Je to 15 minut denně na 70 dní a tam projedete core úplně celý. Od lehání až po stání a visení. Přesně tak. A byť tam máme hodně pozic, tak je tam to cílený právě na ten prožitek. To znamená, vy se naučíte, jak si prožít ten stav dynamické stabilizace. A to si myslíme, že je vlastně to nejdůležitější. Dobrý, co bude v dalším dílu, Honzo? V příštím dílu jsme si připravili, jak dech souvisí s dynamickou stabilizací a budeme mít pro vás speciálního hosta. Tak, necháme si to na příště.